A teďka mě začal vykládat o chartě a já jsem říkal, no co to je? A on říkal, že ten Havel, že to je taky chartista. Co je to za lidi? A on říkal, no, jsou všechno komunisti. Jestli jsou to komunisti, tak ty znají ten systém a ty vědí, jak na to. To byl zase můj pohled, což byla vyložená blbost. Dneska vidím, že jo. No a já jsem si říkal, jak je to možný? Jak to je možný, že něco takového může existovat? To přece neexistuje, aby ta tajná policie o tom nevěděla. To musí být všechno kontrolované. Zase já jsem to viděl v 50. letech, kde když měla skupina 3 lidi, tak to prasklo, protože oni o tom věděli. A tady najednou někdo vykládá 10 000 lidí a ono se to dá utajit, no to byla vyložená blbost. A jak se potom ale teďka ukázalo taky, tak ten, jak se jmenoval ten, co Havel, to byl kreten, který byl pěstovaný estébákama. Oni mohli kdykoliv všechny chartisti pozbírat, ať mě nikdo neříká, že ne. Mluvíme o tom, jestli to mohli udělat, nebo proč to neudělali. Oni to mohli udělat, jenže se jim zdálo výhodnější to neudělat, protože si přestali být tak tvrdý, jako to bylo za Stalina, že jo, jako to bylo dřív, začali se jaksi zajímat o to, co říká takzvaná světová veřejnost. Havel, ten byl dirigovaný nebo pracoval s tou jejich tajnou tou. Zrovna tak, jako se ukázalo, že fůra těch lidí v té chartě u nás, to muselo být, o tom ta tajná policie musela vědět. Ty měli přece prsty, oni měli svoje lidi všude. A to mě taky potvrdil Bob Obdržálek. Samozřejmě, oni věděli o všech. A takový lidi, kteří to mysleli opravdicky a snažili se, věřili na to a dělali jako Obdržálek, no ten skončil v base. A ten byl ale, 5 let v base. Ale to skončil ten Havel taky v base. Co? Ten Havel skončil taky v base. No jo, ale v jiný base než Obdržálek. Si přečti jeho dopisy Olze. No to je fraška. Kaviár a Ameriky a svoboda a všechno. A ta svoboda pomalu utahuje ten šroub. A nikdo neřekne ani ně. Kdy to dojde k tomu bodu, že to nějak praskne, protože normálním způsobem se to vyřešit nedá už. Nějakým volbama a to. To neexistuje. Tady je víc lidí už před několika lety, o tom jsme mluvili někdy včera nebo kdo, že jo. Před několika lety lidí, kteří pracují pro vládu, pro vládní všelijaký podniky, tak je víc než lidí v normální výrobě. No. A ty nebudou nikdy volit pro někoho, kdo je o tam teď vykopne, aby se museli starat sami o sebe. To se nestane. Bude pár, sem tam někdo, ale ta velká masa to neočekává. Když si lidi mysleli, že se je všechno v pořádku, tak to akorát byla taková mezidobí mezi průšvihama. To je od jak živa na celém světě, jeden průšvih za druhým. Že jo? Tak. Potom lidi pár let je klid a každý si myslí, všechno je OK. A to je jenom otázka času, než se něco jiného provalí. Oni se musí najít lidi, kteří to povedou, tu masu. Ta masa je pitomá. Ty lidi, všechny ty revoluce a všechno, ať si to o tom vykládá, kdo chce, jak chce, to bylo vedený zhora. To vždycky pár lidí to rozjelo. To je pravda, no. A když se nenajdou ty lidi, tak se nic nesezne. No, to o tom jsem, myslím, mluvil včera, že jsem říkal, že potřebujeme. A musí najít způsob, jak tu masu dostat za sebe. Ty profesionální politici, to se dostalo tak daleko tady, to je například to omezení těch term limits v tom kongresu. To by byl první krok, jak tomuhle vývoji, zhoršení tohohle, ty situace, jak zamezit. Kde ty lidi jednou tam bejt těch 4 roky a ven.
Jinak se to nedá udělat. On si tam sedne a začne, a je to jeho živnost, je to jeho biznis. A dělá potom, úplně je mu to jedno, co dělá, jenom když to vyhoví jemu. Bylo pár lidí, jako například ten v té, myslím, z Jižní Karoliny nebo ze Severní, ten senátor Helms. To byl jeden, se zdá, z opravdu charakterních lidí. No a tak jsem čet o něm taky, že jo, on měl velmi dobrý názory na věci a teďka někdo mu řekl, no a proč, když jako jste takovej konzervativní a to, proč nevolíte proti těm farm subsidies, která se, to se snažili lidi znova a znova odbourat už desetiletí a nikdo s tím nemůže hnout. No a on říká, no samozřejmě, já s tím nesouhlasím, ty farm subsidies, ale co mám dělat? Asi na tenhle způsob to řekl. Já jsem zvolený lidma z agrárního státu, ta Severní nebo Jižní Karolina. A v Turánu, jak budu volit proti jejich zájmu, tak je vyřízený. Co má ten člověk dělat? To jsou těžké věci. Generace. Kdo tu mladou generaci vychovával? To se stalo za naší doby a jak to, že my jsme všichni dovolili, aby se takováhle mladá generace, ty generace, které tady byly, kde se to postupně horšilo, jak to, že to bylo dovolené, aby se tohle stalo. To byli lidi tehda, kteří byli, nebyli tak skorumpovaní, nebyly ty názory jejich tak zkreslený, jako jsou dneska. No, jak se to má dneska obrátit? Například tady v Americe, tady jsou každý rok 100 tisíce nových mladých lidí opouští ty univerzity, ty jsou tak oblbnutý socialistickou propagandou, že to nejde dál. Kdo to má udělat? Kdo to má obrátit? Já bych rád viděl, co z tohohle toho chcete udělat, lidi. Tohle ty moje keci tady a to.